Takže z toho pohledu já jsem spokojený s výsledkem, myslím, s předenou hrou, že jsme se snažili hrát dopředu ve velkým tempu, i když je vidět, že u některých hráčů doznívá únava ještě. Takže výsledek neberu, je to příprava, my jsme rádi za to, že vůbec s náma přijeli, že měli hrát s Třincem, jestli se nepletu, a ten nám to nějak odřekl, takže jsme rádi, že ani nepůjme Mijavě, že nám přijela se s náma zahrát přípravný zápas. Dostali sice 8 gólů, ale jak jsem řekl, oni jsou taky v nějaké přípravě, nějaký odbytí a nějaké rozhodující. Jo, tak já jsem hlavně rád, že oni po dlouhé výpadku jsou byli znovu na hřišti. Jestli se nepletu, tak Tetis skoro po půl roce, Everton po 3 měsících znovu na hřišti, jako je vidět velká fotbalová kvalita, ale je potřeba brát zřetel, že ještě nemají ten zápasový rytmus, který bude ještě chvilku. Tak jede s náma na soustřední, určitě máme, že pojede s náma a bude se to nějakým způsobem řešit dál, protože vypadá, že ta fotbalová kvalita u něho je veliká, je rychlá, dynamická, je to určitě hráč, který může na více do postech působit, takže bude to lepší. Určitě nám by tu kvalitu v tom týmu zvýšil a určitě je to hráč, který je vidět, že si s tím rozumí, že je gólový, směrem dopředu určitě je velice kvalitní. No, bylo vidět, že samozřejmě na tom hrotu mu to svědčí, ale překvapilo mě, že hodně skákali do toho středu zálohy, svoji dynamikou a rychlostí dělá soupeři problém, takže dokázal získat i spoustu balonů. Myslím si, že v některých situacích mohl to řešit i sám v té koncovce, hledal spoluhráče, takže jo, já si myslím, že určitě balí. Dneska trénoval, ale domluvil, že ještě do zápasu nepůjde. Madleňák měl problémy svalový rázu, zadní stehení sval, ale taky nepotvrdilo se žádná natržení, takže nechtěli jsme vůbec nic riskovat a u Flašky tam je to jasně daný. Já jsem rád za to, že to není vážnějšího rázu, že přece jenom, i když je to zraní na nějakých 6 týdnů, tak nebyl porušený křížový váz ani menisku, takže prostě se negativně do toho zasahovat a já věřím, že to bude rychlý průběh. V tomhletom rozestavení, samozřejmě v tom tříobráncovým na té lajně si myslím, že by neměl mít problém, ale jako většina, jako Peťa Jaroň, který hrál teďka třeba z pravé strany, by to neměl být takový problém. Taky prostě z těch tréninků těžkých svalový problém, ale nic vážného, vůbec nic vážného. On by možná dneska i hrát mohl, ale my jsme z důvodu toho, že nechceme riskovat na nějaký zbytečný zranění. Tak já věřím, že pokud s náma trénuje, takže se to ve finále dotáhne do úspěšného konce. Nejsou to vážní zranění. Takže my to brzdíme, nechceme právě k tomu, aby tomu vážnému zranění došlo, protože si myslím, že pokud bychom to přetáhli a jeli dál, protože fakt když se trénujeme, není moc času, za chvíli se hraje liga, tak bychom ty hráče vyřadili na větší čas a to, že zastaví se na 1 nebo na 2 dny, tak to není žádné. Taky tam se neprokázalo nic, bolí ho trošku v oblasti zánartní kůstky, kde to bývá vždycky problém a rádo to praská, tak jsme mu dali krátký volno, ale jinak si myslím, že to není.